Tak se Spacemanem jsem velký kámoš hlavně, protože jsme se spolu byli na vojně. Blázen! O, teď s Jirkou Svobodou. Jako zvíře. O, naposledy už ani nepamatuju. Ale většinou to je after party. Jo, nosím taky někdy, ale nesmí být moc, no. Ale ať si to užívají BMXaři, proč ne? Nemám. Nutný zlo, ale je to strašně důležitý. Pustím film, nebo jsem s mým synátorem Robinem. Skočím na motorku, jedu do lesů, stejně tak na kole. Hej, čau, tady Petr Kraus, mám za sebou těžkou noc v letadle a hele, jsem rád, že jsme se tady potkali takhle po ránu. Čau.